Dobrý den u novinek z České Lípy. I dnes se budeme věnovat tomu nejzajímavějšímu, co se ve městě událo. V první reportáži si řekneme, jak dopadlo otevření nedávno nalezené časové schránky. Časovou schránku objevenou v soklu, který kdysi tvořil podstavec místní soše revolucionáře Vladimíra Iljiče Lenina, otevřeli na konci května. Sochu dostala Česká Lípa v říjnu 1987 a šlo o poslední odhalenou Leninovu sochu na českém území. My jsme na konci března chtěli odstranit podstavec, který je u základní umělecké školy, s tím, že bychom chtěli to místo trošičku zkultivovat. A při té příležitosti se podařilo nalézt schránku a dnes jsme ji slavnostně otevřeli za přítomnosti zástupců ze státního archivu, muzea a za přítomnosti vedení města. Uvnitř časové schránky se nacházelo několik listin v plastovém obalu. Našli jsme tam zakládací listinu toho pomníku Vladimíra Iljiče Lenina, našli jsme tam dobové noviny a našli jsme tam výkresy architektonického řešení toho pomníku. Samozřejmě jsme byli zvědaví, co v této schránce nalezneme a bohužel takové smůle nás všech. Dokumenty byly nasáklé vodou. Schránka nebyla zabezpečena proti vlhkosti, to znamená dokumenty, které jsou uloženy v plastových obalech, jsou kompletně vlhké a v podstatě přisáté na ten plastový obal, to znamená, že teď se nedají žádným způsobem prezentovat veřejnosti, ani není dobré je vyndávat z toho plastového obalu. Musíme se domluvit s odbornými restaurátorkami, jak dále postupovat, abychom ty dokumenty zachránili. Pokud se dokumenty podaří zachránit a prý by se to mělo povést, Česká Lípa by je ráda u příležitosti letošního 35. výročí sametové revoluce ukázala veřejnosti. My vždy u této příležitosti vystavujeme sochu Lenina, lidé se na ní mohou podívat a je to poměrně taková žádaná věc, kdy využívají této možnosti a u této příležitosti, pokud už dokumenty budou v pořádku, tak bychom je mohli i vystavit. A když to nebude v letošním roce, tak určitě to bude v letech následujících. Naposledy ji přitom mohli občané vidět v rámci oslav 30. výročí sametové revoluce v roce 2019. Pokud jde o budoucnost schránky, tak ta zůstane v rukou města. Dokumenty prý radnice ráda poskytne muzeu nebo státnímu archivu. Vše za vzájemné spolupráce. Hudba, Luna Park, spousta jídla a pití. Tak ve zkratce vypadaly městské slavnosti. Pojďme si je společně připomenout. Bylo to opravdu velké. Městské slavnosti jsou největší kulturní akcí, které Česká Lípa pořádá. Během pátku a soboty si lidé mohli vybrat z velmi obsáhlého programu. My se snažíme trošičku vyslyšet to, co lidé si přejí, co chtějí. Asi před 3 lety jsme vlastně začali tady na Vodním hradě mít takovou tu historickou část a ten program, který je přes den složený, tak nejenom, že máme Neckiádu, která trvá už spoustu let, letos byl 51. ročník, máme program v knihovně, máme program v kině, ale jinak žije celé město a snažíme se koncerty poskládat tak, aby si každý přišel na své. Právě bychom cílili na široké publikum, to znamená, musí si vybrat děti, musí si vybrat mladí a musí si vybrat prostě taková ta střední cílová skupina. Takže myslím si, že v programu si každý nalezne to své a samozřejmě hodně oblíbený je i Luna Park, takže kdo si nevybere, tak se povozí. Jsme vlastně zahájili hlavní program tady na hlavním pódiu, kde vystoupila Verona, Slza, teď Janek Ledecký a Základní umělecká škola. Teď je před náma další část programu, ta večerní, taková ta už pro fanšmekry. Čeká nás Petr Kolář, kapela Trautenberg, která doufám, že nám pořádně obsadí celý pódium. Vrcholem večera byl koncert Rammstein Revival se světelnou show. A myslím, že to je velice příjemné, vyšlo nám i počasí, tak je to fajn, lidi se baví a já budu ráda, když zůstanou s námi až do večera. Co jsme ochutnali, tak cukrovou vatu a jiná kolotoč, ale to bylo ještě včera, teda než se to rozjelo, dneska jsme sem přišli teprve teďka. A zatím dobrý, jsem spokojený, hlavně teda pivo. To mají tady výborný, no. Určitě dáme nějaký pivo, si myslím, a nějaký jídlo. Toho tady bude, si myslím, dneska dost, a možná nějaký kolotoč potom, až bude odvaha pořádná. Asi takhle nějak. Já jsem tady dneska s manželkou a s dětma. Přišli jsme se jenom podívat samozřejmě, dát si nějaký pivo. No a děti, aby si prohráli samozřejmě, no. No, byli jsme všude, dá se říct, že skoro všude atrakce, na atrakcích, na jídle, je tam samozřejmě koupit hračku. Tak a kde se vám líbilo nejvíc? Mně teda asi tady, protože tady je největší klid, no. Mně na kolotočích, protože děti byly šťastní a bylo z nich vidět, jak se užívají.
Tradiční součástí programu městských slavností je také velmi široká nabídka stánků. I letos byly plné jídla, pití, různých pochutin, ale také dárkových předmětů, hraček, zkrátka všeho, na co si vzpomenete. Letošní slavnosti si nenechalo ujít kolem 15 000 lidí. Bavili se opravdu všichni a na místě byla cítit uvolněná atmosféra. Skvělými a naplno užitými slavnostmi se s vámi loučíme. Těšíme se zase za 14 dní, tak na shledanou v České Lípě budeme se těšit.